so fine, I want you mine, you're so delicious. I think about you all the time, you're so addictive. Don't you know what I can do to make you feel alright? Don't pretend I think you know I'm damn precious. And hell yeah, I'm the motherfucking princess. Tohle je Evropa 2, vyber se na Maximum, speciální páteční. Nebudete věřit, co se mi stalo. Jsem tady v klidu sám a najednou mě tady obsadí asi 5 ženských. A teď musíme prozradit, co jste udělali, když jste přišli, protože jsem vám říkal, čau holky, a vy? Čau! A pozor, tady jsou takový speciální adeptky na pupínko, protože vyhráli soutěž krásnou. My vás holky taky vítáme, ahoj! Čau! Hele, kdybych to věděl tím, jak jsem si zvládl něco růžový na sebe. Hm? Trenky třeba růžový. Nějaký satin. Tak a teď mi řekni prosím tě, odkud jste ještě jednou, ať to všichni slyšejí. Zbořetík a Kobylí. Já prozradím, že to je na Moravě, což je strašně daleko. Zjistili jsme s holkama, že jsou taky faninky hokeje, až tady úplně fandí, ale pořád mi tady koukají přes rameno. Jdeme zvát! Do toho! Do toho! Do toho! Do toho! Do toho! Do toho! Jeď! Jeď! Co bylo do naší branky? Tak dobrý, že mluvím, pojďte, rychle za mikrofony. Holky, můžete ještě? A speciálně holky na závěr konečně vymysleli song, který by si chtěli nechat zahrát do Kobylí. Ale šukýs, přesně tak. Holky, můžete to ještě naposledy dneska někomu poslat a rozloučit se. Prostě všem, to nás znaj. A holky, loučíme se, mějte se pěkně, ahoj! Čau! Evropa 2!